Tak krásný den. Takový rychlo video během balení. Téma, který asi si myslím, že spousta lidí řeší. Pustit kontrolu, odevzdat, ať se to děje. A věřte tomu, že je to fakt někdy hodně těžký a já to teď prožívám už nějaký měsíc, kdy máme přesně variantu. My začneme něco konat, začneme v té realitě konat kroky, vykonávat. Jo? Takže v mém případě přesně hledala jsem bydlení, konala jsem ty kroky, jela jsem tamhle do Vrchlabí, dala jsem tamhle v prosinci video. A pak jsem cítila přesně to, že je potřeba to pustit. Nic nekonat, pustit to, odevzdat to, protože mají s námi zhora některými ze všemi plány. A vlastně mi to teď potvrdila i nedávno známá, že jako ochrana a že prostě tohle tamto. A přesně to pustíte a teď jako několik měsíců se něco děje energeticky prostě, jo? Pokud je tam nějaký opravdu plán zhora a teď vysílám ne pro lidi, kteří budou pak psát buď co to tady milou za kraviny, nebo že to nechápou, vysílám tady pro lidi, tohle video je pro lidi, kteří vědí. A ono přesně to trvá nějakou dobu energeticky, než se to uděje a propíše do té reality. Takže já vyšlu jako přání, už tady dělám ty kroky v realitě, například jo, že já už jsem zbalená nějakou dobu, teď tady dobaluju prostě ty zbytky a tím dávám najevo, chci pryč prostě, jo, a samozřejmě je to i vo vnitřku, musím to tam mít prostě, jo, jsem s tím OK, jdu pryč a tohle. Ale pak se přesně děje to, že najednou jako je tam druhá zkouška a to je přesně ono, když jako tady time tyjo jede a vy víte, že zítra odlítáte a nic se neděje, tak samozřejmě tam začne chvílema naskakovat hlava a to je přesně ten průser, protože ta hlava to začne sekat, tu energii. Začne tlačit, začne vymýšlet chujoviny, začne vymýšlet, kam ty věci zase dám. To je taky moje téma, já říkám, já už se tomu směju. Ale zase, to by bylo na dlouho to video mýho příběhu, co se týče bydlení a toho, kdy furt jako... Ale nic, ale přesně na sobě teď pociťuju za celou tu dobu, co řeším bydlení, že teď jsem nejvíc úplně jako odpoutaná od toho, myšleno i, že prostě jdu pryč. Ale právě to těžký je pro tu hlavu. Odkaď to přijde, kdy to přijde. A... To je taková ta naše doména, ve chvíli, kdy dáme tam tu hlavu, tak to šrotí a říká, mě tohle neskutečně naučilo fakt to zůstat v tom klidu. A obzvlášť dneska, pár hodin před odletem, protože odlítám zítra dopoledne, abych se nezbláznila, abych přesně tady nezůstala sedět a nešrotila, tak vás to přesně nutí to pustit. A říkám, už je to taky to, když si dávám odstup sama od sebe a jenom to tak jako pozoruju a... Snažím se zůstat v tom tady, od krku dolů, protože tohle nám v životě přesně způsobuje pak ten stres, to, že ta hlava stejně vymyslí jenom to na základě nějaký zkušenosti, kdežto intuice, cítění, napojení, tam dokáže přijít něco, co se ještě nestalo, že jo? Takže proto je důležitý kor v těle z těch různých situacích zůstat v tom svém středu, v tom těle, a nepouštět tam tu hlavu. A fakt to odevzdat. I teď jsem ráno říkala známý, já prostě to pouštím, protože chvílema tam přesně naskočily další jako různý varianty, ale už to tahala ta hlava, ten rozum. A to jsem přesně cítila, že jsem to vypla. A takže zůstat opravdu v tom klidu a odevzdat. A říkám, máme opravdu ty lidi. Ano, máme kolem sebe různý lidi. Já už tomu říkám lidi. Ne. Máme ty zhora. Každý věří v něco jiného. Ale zase z pohledu duše je tam nějaký plán. Neděje se něco jen tak. Netrvá to tak dlouho jen tak. A to je to, k čemu já docházím postupně na své cestě. A to něco, proč to třeba tak dlouho trvá, nás učí i tu trpělivost. Protože my jsme neskutečně netrpěliví. A třeba mě v životě chodí takový ty situace a tohle je taková úplně nejvýživnější, zůstat fakt jako v tom pokoji, v té trpělivosti, v té oddanosti, když vyzkoušíte už všechno možný a fakt pustit tu kontrolu. Prostě to pustit, odevzdat. Mně stejně ve finále vám nic jiného nezbyde. Ale nejlepší je, když tomu dojdete dřív, než se tady pak jako sesypete, příklad, než vám se vám zavaří hlava.
Protože stejně i potom, vy z toho, jak se vyčerpáte, stejně to pak pustíte. Takže lepší je to začít dřív, než se vyčerpáte. Ale tak no. Takže to je jenom takový video, dosti potřebný, protože to řešíme i hodně v terapiích, přesně kontrola, pocit kontroly. Neskutečně si tím blokujeme pak i nějakou rychlost toho daného děje. Protože zase my to blokujeme energeticky. My když tam začneme házet to něco, ten tlak tam začneme dávat, tak se to začne zpomalovat a začínáme to jako odtláčet od sebe. A takže tak. Takže říkám, je to video prostě pro lidi, kteří vnímají, že jsou některé věci, které hlava nevymyslí, které se mají stát. A tak no, takže zůstat v klidu, dělat si z toho srandičky, to je takový to, jak já říkám, někdo fetuje tabletky na, víte co, ale já fetu takový ty tabletky v podobě humoru a smíchu, protože to je to, co mě dokáže držet jako nad vodou a zlehčit vždycky tu situaci, protože nehodlám se tady zbláznit, zavařit si hlavu. A to odevzdání vám hlavně přinese takovej klid. Opravdu, když to procítíte a řeknete si, já už na to sedu, já už to prostě pouštím, tak najednou, jako kdyby z vás něco spadne. Takovej šutr. A nejenom z té hlavy. Takže se opatrujte, já jdu pokračovat v balení. To taky už jako nemám ráda, to jo. A takže já balím paralelně do Dominikány a paralelně do pryč. Věci jsou zbalený, kam pojedou, nevím. Odevzdávám prostě. A nejlepší, jak vám furt říkají, už to k tobě jde, už to k tobě jde. Já furt říkám, no prdele, kde to je, ty vole, už to ke mně jde několik měsíců. Ale to je právě ono. Ve finále, až to člověk úplně prostě se na to vysere. Tak najednou to dorazí. V cukuletu. Takže tak, no, to je, jako říkám, některé věci se nedají předat. Pocity, to, co člověk prožívá. A to je přesně to, jak se říká, nesuďme to druhý, protože nejdeme v botách toho druhého. Ale já se snažím tady aspoň to trošku, co se dá předat, pozdílet, zase klasika z mé cesty. A třeba pak vznikne video, přesně, až se to všechno uděje, tak jenom ta hlava, wow. Tohle bych fakt nevymyslela, že to přišlo tady z toho směru, tady od toho, a to je přesně, jak jsem říkala. Fungujeme jenom na bázi toho, co jsme zažili. Často to fakt přijde ze směru, který bychom nikdy nevymysleli. Takže se opatrujte a srdíčku, dušičce, zdar. Pa, pa.